Takže jo, zdravíme všechny diváky na dnešním Vítejte. herním livestreamu. Vítejte! Chvíli to už vypadalo, Vítejte. že dnes nezačneme, protože YouTube zase ukazoval svůj nejúžasnější funkční stav nám dnes všem. Vítejte. To jsem tak začal streamovat, už asi před pěti minutama a Aha. YouTube hlásil, jako, že žádný data k němu prej nechodí. Dlouho a dlouho, ale nakonec se až Prej začal přijímat s pětiminutovým zpužděním, takže jsem ten stream mohl zahájit. Výborně, tak krátko, co jsi chtěl říct? No. Já, já jsem chtěl říct, že YouTube služby fungují se stejnou kvalitou jako Google služby, jelikož to jsou Google služby. <laughs> Samozřejmě, no. Ale co já vím, tak oni už se nějak jakoby rozdělili ty společnosti kvůli nějakému tomu antimonotopomolnímu zákonu, že jo? Že to museli nějak jakoby od sebe, od... Od, odlišit, tak Nevím. Mo, mo, Možná akorát Google založil pod společnost, ano. který prodal YouTube. No? Ano, ano, Protože ale pořád to řídí, YouTube. jako jasně to, jo. Ale jakože už je to to nějak, jenom kvůli zákonu to musel nějak ošetřit. Takže jo, všechny tady zdravíme v chatu. Bude podpora YouTube? <laughs> <laughs> Bude podpora YouTube. Dobrá otázka. A teďka teda můžete psát do chatu nějaké otázky na nás, něco. Čemu bychom se mohli vyjádřit, a tak dále. A já tady mám i pár věcí nachystaných, které bych tu chtěl probrat sám. A jedna z nich právě je to, že teďka YouTube je zase rozbitý, ale zase novým způsobem, protože musí být neustále nějak kreativní v tom, jak YouTube rozbíjejí. Takže prostě nerozbíjejí pořád ty samé služby a samé funkce YouTubeu, ale pokaždý rozbíjejí něco jiného. A musím říct, že v posledním týdnu objev, roz... objevil nové a unikátní uh, cesty, jak znepříjemnit uživatelům svůj život. Ano, a teďka musím říct, že hlavně teda znepříjemnili život mě, protože znáte to. Já rád pročítám komentářové sekce tady pod našima videama, snažím se odpovídat na všechny nějaké rozumné dotazy, které se tam objeví, být nějakým způsobem součástí tam té komunikace. No a co se teďka začalo dít? Já vám to tady možná nahodím i full screen, jo. Pravděpodobně to nemá nic způsobený s cenzurou nebo něčím takovým, jak už se zase objevuje na Redditu a všude na internetu, jo, protože nejsme Hra, rozhodně jediný, kdo, kdo si to všimnul. Je to spíš zase další prostě bug a nefunkčnost komentářových sekcích na YouTube. Protože co se děje, jo, takže já vám to tady ukážu, to bude úplně nejkrásnější. Já si tady nahodím to by byla fakt novinka, kdyby komentářová funkce, uh, sekce nefungovala. Po každý tam byl nějaký trošičku jiný problémek, jo. Toto to jde, ale teďka se komentáře vysloveně nezobrazujou, jo. Já vám to teďka tady nahodím takhle full screen. Takže na chviličku ho neuvidíte nic z nás, ale což nevadí, nás ještě uvidíte Hej. na tomhle streamu docela dost dlouho, protože streamovat se má až do 22.00 dneska, jinak všechny podstatné informace jako obvykle jsou sepsány v popisku streamu, takže tam případně nahlédněte. Je tam i nějaký časový rozpis toho, co se bude hrát a do kolika, teda celé dvě hry, protože ty jsme si tak nějak řekli, že si zahrajeme s chutí a potom, co bude dál, uvidíme. To se podle situace uvidí prostě. Tak a teďka vám jenom ukážu, já tady nahodím krásně a jednoduše náš YouTube kanál, jo. Já si tady třeba otevřu tady tohleto video. Tak, objeví se nám tady krásné reklamy, všechno možný, že jo. Tak, já to tady trošičku nazumuju, ať je to vidět, jo. A teďka. Jo, že už by, byt, že už by to dali pryč, nebo se to jenom nezobrazuje. A Radku, oni už to dali radši dopryč, te, aby nebylo poznat, že tam je bug. Tadyhle, ještě včera. Byl jsem slep, ne, není to tady fakt. Tadyhle, u komentářů si můžete možná pamatovat, že, že tady skvěle napsáno počet komentářů v komentářové sekci. Tady bylo prostě číslo, zatím koment, jo. Teď, a tady ještě před pár hodinami snad bylo číslo 6. Minimálně ještě dneska kolem 3 hodiny ráno, když jsem se tam koukal, to bylo, jo. A tadyhle, teďka už to číslo není, radši ho YouTube možná skryl, protože já vím, že mi pod tohle video psalo 6 lidí komentáře, když počítám teda i sebe, jo. Ale co vidíte, jsou tu čtyři. Jo, jsou tu čtyři komentáře. Mají tu být šest. Dva z nich se nezobrazujou. Takže prostě mě se teďka úplně prostě běžně stává, že chci odpovídat na nějaký komentáře, jo, který se objeví pod mými videí nebo pod jakýmikoliv videi na YouTube, a oni prostě se nezobrazí. Prostě je tam odešlete, nevím jestli je tam vidí ten, kdo je odeslal, nebo tomu se skryjou taky, ale v každém případě prostě nezobrazí se, nelze na ně nějakým způsobem komentovat a tak dále, prostě neexistují. Takže fakt výborná věc, musím říct. Tady co video teď koukal? včerejška, to druhý dv ze, dru ze, dvou Rusko versus Amerika pvpčko. Ah, no. Ale vím, že tam prostě bylo to číslo, které ukazovalo počet těch komentů, jo, aby, aby, tam bylo nějakým způsobem schnutý, kolik jich tam je. A teďka už to tam není. Ale počkej, teďka koukám na jiný naše video a tamto číslo je. Pozor. A tady se dokonce ukazuje správně, hele, tak to je zajímavý. Tohle to ještě bude docela zajímavý. Ono možná pro, pro, videa, co, co neprošly ještě tím dvoudením, a uh, to dvou že jo, tím dvoudením cyklem. No pozor, ale nejno, nejnovější video, vlastně... zveřejněný tamto číslo má. Ano. A teďka zase. A tak... Hele, teď jsem se zase podíval na druhou část uh, livestreamu Silvestrovského, jo. No. A tam je napsaný, že jsou tam dva komentáře a jsou tam ve skutečnosti čtyři. <laughs> zase to, zas to tady můžu ukázat. Jo, no, ta, ten counter je rozbitý. Ten counter je rozbitý. No, ono takhle, kdy, když vedle toho comments není žádný číslo, tak to znamená, že je tam nula. Jo. A když no. se vedeš video, na kterém žádný není, nějaký private, co tady máme. Tak já když se tam podívám, je to comments unavailable, když no. si dám nějaký private video, já si tady <laughs> najdu zatím. Dobrý, já chci jenom k tomu prostě říct, jo. Nedivte se, když vám na nějaký váš dotaz neodpovíme pod našimi videí, protože se prostě může stát, že my ho nevidíme, že tam je. My třeba v notifikačním systému uvidíme, že někdo komentoval pod naše video, ale když si to video otevřem, tak tam nic. Jo? <laughs> Výborný, opravdu úžasný. A když už jsme u toho notifikačního systému, což je takový ten zvoneček, který máte vpravo nahoře na svý, vedle svého YouTube nebo Google účtu, tak tam ten se taky předělal a já jsem tady mlátil hlavou o stůl. Protože tam normálně to fungovalo tak, že vždycky, když vám přišla, přišel nějaký nový komentář, nový e-mail nebo prostě cokoliv, na co jste si ty notifikace, ty oznámení v češtině nastavili, tak to se vám tam zobrazilo. Takže třeba, když mě někdo komentoval pod video, tak mi se tam objevila jedna zpráva, jedna notifikace, jedno upozornění. A když jsem si to rozklikl, tak se tam objevilo, že jo, klasicky, to bych tu by the way taky mohl ukázat, to vlastně není šprtí ničemu, jo. Tohle to, že někdo komentoval právě pod videa, jo. A dříve to bylo tak, že když jste si ten komentář odklikli a prohlídli, tak odsaď zmizel. A už se tam neukázal. Ano. Teďka to tady zůstává, takže já nevím už na co jsem reagoval a na co ne, protože tady to je jako list seznamu. Absolutně nevím, kterýho vola tohle to napadlo udělat a takhle to předělat, ale už teď to nenávidím. A hlavně, když si třeba chci to video, nějaký ten komentář otevřít v novém okně, jo, tak normálně to fungovalo tak, že jsem normálně podržel kontrol a klikl na, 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 na tu záložku a mohl jsem si otevřít to video. Nebo ale Middle Mouse ty, taky funguje úplně no, stejně. No, nebo Middle Mouse, ale podívejte se, vy když nekoby nenajdete na ten text pro toho pole, kde žádný text není, tak se to nestane. Tak se vám to jakoby otevře ne v novém okně nebo v další záložce, ale prostě v tom browseru okně nebo tabu, který máte aktuálně otevřený. Dřív to prostě bylo tak, že celá tady ta zóna jedné záložky byla aktivní že prostě kamkoliv jste na ní mohli kliknout. Middle mouse buttonem, prostředním tlačítkem myši, jak říkal Radek, nebo Ctrl a klik, nebo jste klikli pravým tlačítkem a dali, že ho otevřít v nové záložce. To dali no. do pryč a teďka člověk se musí trefit, jenom podívejte se, chápete, tady nic, musíte se kliknout na ten text. Jo? Musíte se trefit do toho textu a dát otevřít v nové kartě. Což jako třeba u tohohle velkého komentáře není problém, protože se tady do tohohle trefit jako no, no stress, jo? Ale třeba tady komentoval něco Michal Hart, a tadyhle třeba, kdybych klikl sem do téhle oblasti, tak už místo toho, aby se mi to otevřelo v prostě v novém tabu a mohl jsem s tím pracovat, že jo, v záložkách, klasika, jak, je to dobrý, tak se mi třeba, jo, řeknu, tady bych někde měl rozepsaný text na tomhle tabu, klikl bych sem a hej, měl bych to v čudu. <laughs> Takže výborný, fakt, YouTube, děkujeme ti. Už ti děláš opravdu všechno pro to, abys nás naštval. Ne, yeah. ně, no, no. Tak, takže nicméně to jsme si zase trošičku postižovali na YouTube a uvedli na pravou míru, proč teďka na některé dotazy nebudeme reagovat, i kdyby jsme chtěli. Tak, super. Takže, se teďka podívám do komentářů, co se tam objevilo. Lidi nás zdraví. Byl tu dotaz, jak jsme... Tady, jak, jak se sradoval v jednotném čísle, že nevíme, na, na koho z nás je to mířeno, pravděpodobně <laughs> na tebe, když mluvíš. Když jsme dosáhli tisíc subs, <laughs> Jak jsme, jak jsme se radovali? Asi, asi stejně jako vždycky. Ne? No, my jsme spíš panikařili, protože že jo, to bylo. My jsme pustili kanál a druhý den tam bylo nějakých 1300 subs a my tak a sakra. To To byla spíš panika. No. To byla panika, protože to bylo takový to. Ano, založíme si ten malý kanálek, budeme mít těch 5, 10 subscriberů. Třeba za rok se dostaneme na dvě stovky, bude to takový ten malý, malinký kanál, kde se tam vypustíme nějaký to video a bude to v klidu. A... Prostě spustili jsme to, vyhodili jsme tam to úvodní video, že jo, prezentační, který je tam na kanálu pořád, je těžce zastaralý, je potřeba ho aktualizovat, ale není na to zatím čas. Kur na to myslím, ale furt jsem si ten čas na to nenašel. A druhý den jsme to prostě otevřeli a tam prostě to číslo a my. A sakra. No. A to byl taky ten důvod, proč jsem teda začal dělat videa. A dělám to tak doteď, že prostě původně byl plán, že budeme vydávat jedno nebo dvě videa týdně. Potom se ukázalo, že o ten náš kanál je zevně zájem nějaký, což mě skoro překvapilo. Tak, takže jsem ty videa začal dělat prostě častějš. No tak, takže asi takhle. Ano, zajímavé, já mám třeba uh, ty čísla u těch komentářů. Těch komentářích. Okay. Uh, no, někde se zobrazují, někde se nezobrazují, ale jak jsme ukázali, někde se zobrazí špatně. Že třeba je tam šest komentářů a je tam napsané, že jsou tam prý dva. Jinde, jinde, se prostě napíše, že jich je tam šest a zobrazujou se čtyři, že jo? A někde se to nezobrazuje vůbec, teda aspoň to tak, jak my to tady třeba s Radkem vidíme, jo. No. Prostě ten systém ukazuje blbosti. A je to kvůli tomu, že YouTube se pře předělává, upravuje za chodu, za funkčnosti. Normální je, že když se nějaká služba upravuje, rozšířuje, předělává, tak se vypne. Spustí se nějaká její záloha, nějaká rezervní verze, což pochopitelně v případě YouTube není možný. To zase jako my bereme, ale normálně se to teda udělat, tak, že se daná věc vypne, předělá, potom se otestuje, OK, vyřešilo to problém, nevyřešilo, nespůsobilo to nějaké další bugy, OK, nevyřešilo to žádné další bugy, pustíme to do světa, že jo. Klasický patch update, znáte to na cokoliv. No akorát, že tohle u YouTube prostě nejde udělat, nebo neví jak, takže se prostě předělává za chodu. Takže když oni něco předělají na YouTube, tak to způsobí třeba nějaké takovéto další bugy, jako že například nezobrazují na vše, najednou všechny komentáře. For some reason. Nefunguje tam ten sčítač komentářů, ne to číslo nesedí, nebo se tam radši vůbec nezobrazí. Jo, a to je pro tom To, proč my sakra na to nadáváme, protože to jsou docela už podstatný problémy tohle. No, ne, ne pro uživatele, ale pro tvůrce na YouTube. No, ale i některé věci pro uživatele rozhodně, protože já jsem, co jsem se koukal, tak podobný problém jako s těma notifikacemi jsou snad i na subscribe, subscribe boxu teďka. Hmm. s těma tabama. Jo, že se to tam stalo, myslím, bylo taky. To, to nějakou dobu dobu teď řeší už lidi, že vlastně když máte subscribe na ten kanál, takže vám stejně do sub boxu nepřijde ne prostě notifikace o to, o novém uploadu. No, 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 to už, je, to už je starý, no, to už teďka je další dobu. Nevím, jestli to už opravili. Proto já vždycky všechny svý oblíbené kanály mám normálně uložený v tabek, v záložkách v browseru a máme tam vždycky uloženou jako by tu jejich hlavní stránku se soupisem videí. No, Takže prostě tam, tam se to vždycky ty nejnovější napsaný. Tam se to vždycky zobrazí, jo, což prostě je jako by, jo, klasicky třeba na našem kanálu, to je tady, že jo, když máte home, tak potom máte video, když si kliknete prostě na videa, tak prostě tady máte vždycky, tady si to můžete seřadit prostě most populár nebo právě od doby přidání, buď v seznamu nebo v gridu. To znamená v takovém že jo, čtu, v tom čtvercovém systému. A tady prostě vždycky ty videa potom máte seřazená tak jakoby, jak by měly vycházet. A ano, jinak ukazuju vám tady i videa, která ještě jsme nevydali, protože to jsou rozetý série, takže to není, to není žádný problém, že to ukazuju. Všechny tyhle ty eventy proběhly, takže žádný tajemství v tom nehledejte. Hlavně jim neukazuj to, to, to video, který už tam leží dva roky. To jim, to, jim, to, jim neukážu, to tady právě není. To, je, to, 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 to jednou vyjde. Takový. A to byl začátek tohohle kanálu, ano. Video z roku 2015. No, z konce roku 2015 ještě jedno nevydané video, výborný. Tak. No a jinak teda mohli jste vidět, že v sériích, který máme roztočený pokračujeme a je dost videí v zásobě, super věc, jo. Ahoj, ahoj, tak, teďka kolik máme? 20. Uh, výborně. Teďka ještě, na, jelikož v četu se nic neděje, tak můžu ukázat ještě jednu věc, co si tady nemusíme. Byl tam záložky. dotaz a ten je docela zajímavý. Uh -huh. a až budeme mít 100 000 subscriberů. až. <laughs> až jednou. <laughs> tak kdo bude mít doma ten sub button? <laughs> <laughs> to musí je nám ho poslat obou, to jinak nejde. Jak ho nepřijme ani jeden z nás celá jistě, že radku. <laughs> Já bych ho přijal. No, teď ti teda pěkně děkuji. Já mám na tohle plán. Do, domů si ho vezme ten, kdo na to bude mít víc místa. Jakoby kdo bude mít kam, kam ho dát, aby to bylo vidět třeba ve videích nebo live, na streamech. A ten, kdo ho mít nebude, to místo, tak dostane obrázek toho patnu a vyvěsí si ho někde. A budeme ho mít takhle oba. Jasně. Tak, a ještě tady na začátku streamu, než se pustíme do toho hraní, bych chtěl říct jednu věc teda, jestli se tady neobjeví nějaký další zajímavý dotaz, komentář. ta, pozdrav do videa. Ach jo, všichni chtějí zdravit do videa. My zdravíme do videa, všechny, vždycky na začátku streamu. My zdravíme všechny najednou. Ty, co přišli pozdě, tak... Bohužel, vás už nezdravíme. <laughs> Tak, co jsem tady nicméně chtěl ještě ukázat, je to, že já jsem se konečně rozhoupal k tomu, že svoje dlouze, dlouho spořené peníze do, do něčeho investuju a to hmm. do upgradeu svého počítače. A tohle to by některé lidi mohlo zajímat, takže já to tady právě i nějakým způsobem nahodím. Tak, otevřu si stránky CZC, odkaď to budu odebírat. Ano, to nebudu skrývat. Budu to kupovat v CZCčku, protože mám výborné zkušenosti s, s tímto prodejcem elektroniky. Hlavně s, s jejich servisním oddělením, prostě nikdy jsem s těma neměl žádný problém, proto věci kupuju u hmm. nich. Takže to je můj důvod, proč nekupuju v CZC hlavně. Ale teď vám to tady ukážu, budu si kupovat novou grafickou kartu. Vy můžete v popisku každého našeho videa nebo i tady ve live streamu vidět konfigurace Radková mého počítače. Myslím, že u Radka je to nicméně outdated, protože ty máš už teďka trošku něco jiného, než si tehdy mýval. No to... Jako ono je, on je, to hodně podobný. Je to, no, takhle. Ten, ten, počítač, se je tam napsaný, tak furt mám, ale nevyužívám ne, ho aktivně tady. Jasně. Prostě ten má teďka jinde a teďka pracuje na trošičku jiné konfiguraci, ale dosti podobné, řekněme. Jinak tady byl dotaz, bude Arma 3 možná? Možná se k tomu i dostaneme, i když Radkovi se určitě moc nebude chtít, ale tak jo. Bude ještě někdy hra s Empire Total War? Jo, až dohraju Medieval 2 Total War, tak se možná podívám na MP třeba i s Dart Modem. To už jsem ale taky několikrát říkal. Když si napíše, hoj, vypíšeme. Ne, my nepíšeme nic, my budeme říkat do videa, to je lepší, nebo do streamu, zdár. <laughs> tak, ale zpátky teda k tomu tématu. Budu si ve svém počítači, na který teda máte odkaz v popisku každého našeho videa na tu konfiguraci, budu si měnit grafickou kartu. Protože jsem si řekl, sakra, udělám si radost a koupím si to dřív, než zase Bo se mohl bych čekat zase další rok a půl, než vyjde nová generace a to už jsem udělal ty minulý generace. Prostě ne, řekl jsem si, už si něco koupím, protože v některých těch hrách, jako třeba Fractured Space, které teďka hrajeme, a v potenciálně dalších, které bych chtěl točit, už by mi ta moje aktuální GTX 770 nemusela stačit. Já jsem dlouho mm -hmm. přemýšlel o tom, že si teďka počkám do února, kdy pravděpodobně bude oznámená oznám men na, na. Tak a vydána <laughs> no. od NVIDIA GTX 1080 Tičko ale potom jsem si řekl sakra já stejně nepotřebuju hrát ve UHD rozlišení ani ve 4K já prostě zůstanu u Full HDčka jenom prostě chci ty ten frame rate, takže tak drahou grafiku nepotřebuju GTX 1080 nebo 70 by pro mě byly taky vyhozený peníze víceméně s tím, jaký, jaký hry na tom hrajou, tak jsem se nakonec rozhodl, koupím si GTX 1060, jej. Pochopitelně v 6 GB verzi, já vám to teďka tady teda nahodím, k jakému modelu jsem se rozhodl, a proč. A tady to teda vidíte, stránky CZC, protože tady odsaď to kupuju. Takže tady je tahle ta grafická karta od Gigabyte. Od této značky dělal jsem si docela dlouhý průzkum, právě rozhodl, vybíral jsem to dva dny podle recenzí, podle v různých uh, uživatelských hodnocení a tak dále. Nakonec prostě moje volba padla na tenhle ten model GTX 1060 s 6 GB paměti. A to z toho důvodu, že nabízí docela dost solidní základní takt, má docela dobrý chladič a prostě jinak uh, vyhovuje mi po všech po všech stránkách jiných. Jinak já, kdyby jsem si tady teďka rozklikl, tady v těch filtrech, tady ty věci a tady si dáme NVIDIA, já to tady rychle zatrhám. Takže mi bude přát rychlost internetu, děkuji pěkně, výpis se aktualizuje, tak. Jo, dáme si tady šestíknově verze. Uh, možná někteří diváci se teďka budou ptát, protože v poslední době mi psalo docela dost lidí na Facebook, psali do TechTolku, psali na mail a někteří mi psali i na Steam, pokud na mě mají Aha. přímý kontakt. Uh, a právě se mě ptali, jakou grafickou kartu si mají koupit a právě když měli nějaký ten rozpočet, uh, víceméně kolem té ceny tady těch 8 až 9 tisíc, tak jsem jim právě doporučoval pořídit tu GTX 1060, anebo případně pokud hrajou některé jiné specifické hry, tak RX 470 nebo 480, že jo? zase podle toho, jaký jde rozpočet. No, ale většinou, když právě jsem lidem doporučoval tu 1060, tak jsem jim doporučoval tady z těch, 6 GB verzí tady tuhle tu od EVGA, a nebo případně tady tuhle tu trošičku vyšší edici od EVGAčka, jo. Takže tyhle ty lidé by se možná teďka mohli ptát, proč já jsem si teda vlastně nekoupil tu samou grafiku, kterou jsem teďka jakoby doporučoval přímo tady z té mm -hmm. modelové řady. Takže k tomu by jsem se rád vyjádřil je to, že většinou právě lidé, když podle mě chtěli doporučit tu grafiku, tak mi říkali, že ji nechtějí taktovat, nebo že si ji nechtějí nějak upravovat. A děkujeme tady za subscribe od Victor TV Friends. V každém případě tady tahle grafika je ideální právě pokud si chcete koupit GTX 1060 s tím, jaká je teďka nabídka na trhu, s tím, kolik stojí, s tím, jaký má tady základní takt a tak s boostem, takže tahle ta grafika je dostatečná, nemusíte se bát, že by se nějak neuchladila, protože oproti má třeba jenom jeden větrák, to je v pohodě. Prostě pokud ty chcete provozovat na tovární nastavení, je Tady z mýho pohledu a z toho, co jsem če prostě pro přečetl si o ní, tohle to výbor, výborná koupě. Za ty peníze opravdu nabízí větší výkon než tadle, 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 nebo tadle, nebo tadle prostě, jo? Takže pokud si s ním prostě nechcete hrát, je tohle to jasná volba. Já jsem si však tady teda vybral tady tuto Protože já ji taktovat chci, já si tam chci přenastavit pár věcí, já si tam chci hrát i z napájení, možná si budu přeflešovávat BIOSy, prostě jsem hračička, vyhraju si s tím a proto jsem zvolil tenhle ten model pro ty účely trošičku vhodnější, takže jenom aby v tom bylo jasno, takže ze všeho, co jsem měl na výběr, prostě mi padlo oko na tohle. Jinak chtěl bych říct, že tahle ta grafika tady na Čecháči je trošku zvláštně pojmenovaná. Já když ji tady ještě rozkliknu, tak ona je tady vedená takto, což je trošku zavádějící název, ona všude jinde ve světě a v recenzích ji najdete pod názvem, tady, vidíte, tady to má, tady je oficiální název výrobce, tady je GVN 1060 G1, že to je právě ta G1 verze. Teďka, abych tady pořád nedělal reklamu CZC, tak já bych tady mohl otevřít Alzu, <laughs> aby mě tady nikdo nenařkl z toho, že jim dělám reklamu. <laughs> A když se podíváme na Alzu, tak tady si tak nějak typnu, že ji budou mít pomenovanou lépe. Ano, děkuji za vaše komerční nabídky. A takže dáme si NVD, dáme si, když pak tady mají filtry, tady je vlastně filtry, takže chceme tohle, chceme čip, a, kde je ta 1060, tady paměť, a 6 a 6, ať nám to vyfiltruje přesně to, co chceme, tak, jo, vidíte, tady, tady máte ten název už trošičku líp, jo, je to, jmenuje se to vlastně je to od Gigabyte, teda GeForce GTX 1060 G1 Gaming, jo? to je jako by to, to je její přízvisko G1 Gaming. Na Čecháči jste mohli vidět, že tam to G1 v tom oficiálním názvu chybilo z nějakého zvláštního důvodu, takže tohle to budu pořizovat. Oni, můžete vidět, že to je jako jejich druhá nejvyšší kategorie, oni mají ještě nejvyšší jako jejich model tady z GTX 1060, je ten Extreme Gaming. Jenže tahle grafika, když jsem si ji studoval, nenabízí z holanic oproti tady ta, toho modelu, co jsem si vybral. Prostě vidíte, že je o nějaký 400-500 korun, no, 400 korun dražší podle toho, kde to kupujete a přitom prostě jenom vypadá ten chladič trošku víc cool, no. má tam ještě jeden větrák uprostřed, ale jako z praktického hlediska to tomu moc jako nepřidává, takže proto jsem zvolil ten, ten model, který je stále dostačující. Dost tak, takže budu si pořizovat novou grafiku, důvody k tomu jsem řekl, takže to je jasný. No a teďka se tady ještě podíváme na ten první tab a při té příležitosti si budu pořizovat i nový monitor, protože jeden ze svých starých monitorů jsem prodal. A potřebuju se vrátit opět na svůj setup tří monitorů. Uh, tenhle ten monitor si kupuju hlavně kvůli zase YouTube. Já mám teďka dva monitory, ten jeden jsem si kupoval mimo kanál, ten jsem si pořízoval kvůli hraní, takže to je v pohodě. Potom jsem si kupoval kvůli kanálu jedno ips kový monitor, ten je výborný, ale má jenom Full HD rozlišení, ten tady mám teďka vedle sebe. A jeden monitor zase starý, co jsem měl, ještě jsem prodal. Takže teďka jsem prostě uvažoval, jaký monitor si pořídím. Chvíli jsem přemýšlel o tom, že i nahradím ten svůj primární monitor, který teďka já tady mám, jinak zase se můžete Aha. podívat, že jo to bych chtěl říct, vy se můžete podívat zase do toho popisku i tady toho streamu, do týmy konfigurace, kde to máte vypsaný, jaký má monitor a tak, všechno to tam je. No a v každém případě, já jsem mi uvažoval, že si pořídím monitor s G-Synkem, nebo G-Synkem, ať už se to, to vyslovovat jakkoliv, že si pořídím uhd to znamená s, rozlišením 2560 a 1440 a budu na tom hrát a třeba si pořídím nějaký 165 Hz. Ale potom jsem si řekl, že Vel, well, já to stejně nepotřebuju, většinou stejně nehraju nějaké hry, kde bych to pořádně využila a zase dávat takový ranec peněz za monitor se mi nechce. A tak jsem si ra radši řekl, koupím si nějaký už takový poloprofesionální monitor pro grafiky, na grafickou práci. A to je přesně tenhle ten model, který jsem si vybral. A zase mi vyšlo, že z té nabídky těch monitorů, už poloprofesionálních, tenhle ten je úplně ten nejlepší, co je na trhu. Možná někdo máte jiný názor, to můžete nechat tady najevo v chatu, na live streamu nebo v komentářové sekci potom videa, až tohle bude záznam z toho streamu. Ale já jsem teda našel tenhle ten, protože má 10-bitovou barevnost, jo, je to IPS 10 bitový, což je super, Uh, má zase to vysoké rozlišení, který tady nicméně využiju právě na práci, to znamená, že když budu streamovat, že tady budu moci naházet hodně oken vedle sebe a hlavně když potom na tom budu třeba řešit screenshoty nebo editaci videí, tak to uvidím trošku lépe na vyšším rozlišením. Hlavně a potom jde hlavně o tu barev barevnost, že jo, protože mám mít 100% sRGB, což za tyhle ty peníze je docela OK a když jsem se prostě díval i na recenze toho panelu, který je tam použitý a tak dále, tak je jako fakt dost dobrý. Takže si budu dokupovat tady tenhle ten monitor právě pro účely YouTube hlavně a práce s ním, takže to tady budu mít na práci jako boční monitor. A hlavně ho využiju na ty live streamy. Právě jak jsem říkal, díky tomu rozlišení, že se mi na ně vejde víc oken, víc chatů, víc všeho. <laughs> takže fajná věc. Radek to no. dobře zná, protože Radek má taky monitor s UHD rozlišením. A... Um... a... Já tě tady opravím, protože ty fotky říkáš UHD. No, To ale... je Ultra HD a to je 4K. Hele... 2560 na 16 na. Hele, já jsem, já jsem našel. To není UHD. To je tady je napsaný, že je to 2K UHD rozlišení. Jo. Přímo na tom CZ, Č... ale hele, já, jsem se, já, já, já jsem se setkal jakoby s tím, že se liší názor sloví, jo. Ultra High Definition. Dobrý, můžeme UHD se tady je 1080, 4K UHD je 2160, 160, jako na, na výšku. Mm. Že 4000, že jo, na šířku. Jako ono je to blbost, byly prostě HD televize, nebo HD Ready, pak Full HD, což byly 720 a 1080. Takhle, já tady mám značení úplně jednoduchý. Je UHD dve, 2K UHD a 4K UHD. Tak je to právě mezi výrobcem a těch panelů. Většinou potom uvádějí i ty výrobci. Že máš prostě... 1080 Full HD a potom je 2K UHD, 4K UHD. Já jsem to někde měl tu tabulku, já to teď nemůžu najít, to je normální, vždycky člověk něco potřebuje rychle najít, tak to nevidí. v této tabulce konkrétní 2K mm. nemá other names. A já jsem si teďka 4K našel... má Ultra HD. Já jsem si teďka našel další tabulku a tam je právě buď 2K UHD, že je 2560 mm. na 1440, a nebo je to QHD. Označení other. Je QHD. A když se podívá... je no, QHD jo. QHD. Jo, třeba QHD to mají označený na Čecháči, koukám. Jako by no. ve filtrech. No to je QHD. Právě, UHD je až je no, no, no. Těch 4K a vyšší. Jo, 8K. Jasně, že jo, no. je no. Víš co, víš co, Radku, tady jde o to, že já jsem teďka vybíral ty monitory a koukal jsem se no. do těch, do těch, jakoby, uh, for a tam právě všude, jakoby ty, já, já to chápu, jo, ono je to o tom, že je to je marketing a oni ty markete marketeři marketéři řeknou, že je to UHD, ale 2K, jako je to 2K UHD a ono je to bullshit, Jo. právě to UHD by mělo být skutečně to 4K, jakoby, jo, ale ještě tam jsou, není 4K jako 4K, známe to, že jo. tam jsou ještě ty nějaký malý rozdíly, ale jde o to, že já jsem se prostě pohyboval v tom u těch monitorů a tam to bylo vždycky vedený takhle, víš co, takže teďka proto hmm. taky tak říkám, jo? protože všude to tak radši napíšou, jo, protože z toho marketingového hlediska, to, vypadá Žiště. No. jo, no, a nebo ještě, ještě se to nazývá, tady ještě vidím VQHD, No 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 no. QHD, VQHD, anebo 2K dvě, UHD, což prostě je to nejméně správný, že jo? No, no. to je, to, je to, který není správný, ne, není, jo, no. je nejméně správný. Dobrý, tak jsme se tady sem shodli a možná tady i divákům přinesli nějaký užitečný informace. Jej. Jej. A myslím, že tady, jo, Mate psal, VQHD, ano, to je taky no, no, taky. No. Tak, tada, takže se podíváme dál. Co tady bylo ještě v chatu. Pa, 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 pa. Ondra Stroblík, jo, ano, půjde. Kdyby se podíval na tech tolky, tak už to víš. <laughs> už jsem to řešil tolikrát a tolikrát. Mm. Tak, co dělá Kocour? Mm. Co by dělal? To je blbá otázka, co dělá Kocour. Tak, <laughs> když pošlu nej dostanu EET u Ne, protože EET se nevztahuje na dary to no, sorry, jako. Hele, jako já vím, že je to hodně oblíbené téma, elektronická evidence tržeb, ale jako spousta lidí má tendenci z toho dělat jako různý vtípky a podobné věci a na tom hrozně ukazují, jak tomu nerozumí, takže jako sorry, ale jako ne, tak, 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 tak to nefunguje. Tak, a ta ta ta, ta ta ta, ta, -ta, -ta ano plus Empire Total war, jo, nebojte se, budou z toho videa, ale teďka chci nejdřív natočit Napoleona, potom se podívat na Shoguna a tak dále, mezi tím ještě dohrát ten Medieval 2. V touto vorech se jednoho dne posunu, jen toho času musí být víc. jsi furt ještě nespustil Evolve. Já jsem ještě furt, no jo, tak to, teď, teď koukám do chatu, dobrý, tak já nahodím Evolve, protože první hra, která se dneska bude hrát je Open TTD, kde pokročíme v tom, kde jsme z uh, minule skončili s Radkem. Na Silvestrovském no. streamu tak nečekáně, Nicméně mezi tím, jak už Radek poznamenal svým, ano. No! Jsme se trošku posunuli dál a já jsem to Radka malinko naučil, aby na tom dnešním streamu jsme něco už předvedli. Tak hlavně si chtěl teda vyzkoušet ty semafory. Jak jsme řešili. Jo, poslední. jo, jo, no, no, to taky, že jo? To, to bylo taková moje bokovka. A Ondra no. Hladůvka, nevím, jestli je tady dneska v četu, hmm. ale on nám tam jsem tehdy psa... neviděl, psal, psal nám tam, jak se ty semafory mají vyřešit, my jsme to přehlídli, takže. Jestli se dívá minimálně na záznam, tak jako ano, potom jsme si toho všimli, takže on byl ten jediný, kdo nám poradil, jak se to má správně udělat a jo, je to to správné řešení. Pokud to teda myslel, tak jak, jak, jsem jak jsem to <laughs> tak jak pochopil. Jsme to vyřešili nakonec. Ano, možná, možná jsme se to vyřešili jinak, ale víceméně na základě toho, co on napsal, ale možná jsme to udělali jinak ještě, ale to je jedno. <laughs> takže tak. Armaci songy nemají copyright, ne, nemají copyright. Herní hudba většinou my. nemají my. copyright, no, takhle. Ano, mají. Veškerá hudba má copyright. Ale, Ale no. musíte na stánky výrobce nebo distributora a do, zjistit si, jestli licence k té hudbě je free to use, je uh, creative commons, anebo pokud ji použijete, musíte dát uh, kredit autorovi. nebo do popisku jo. třeba napsat, je to hudba od tohohle, tohohle, tady ho najdete. Jinými slovy, všechno má dneska licenci. Nějakou. Vy si musíte zjistit, jakou musí, a k čemu vás opravňuje. Ano. Potom, co jsem chtěl říct, jakoby, tady, že jo, ten dotaz asi jak byl postavený, jako copyright, jakoby copyright na YouTube jsem to, ten dotaz pochopil, potom mm -hmm. jsem říkal, že ne, protože většinou herní hudba je právě pod tou licencí, se kterou, jakoby, copyright systém na YouTubeu nemá problém, takže herní hudbu až na několik výjimek z několika her, které tu licenci právě mají třeba jinou nezvykle, tak tu většinou můžete používat. Protože to by vlastně potom znamenalo, že když by nějaký streamer nebo youtuber udělal video z nějaké hry, kde by ta hudba hrála na pozadí, že jo, a bylo by to gameplay, normálně herní video, znáte to, tak by mu to najednou YouTube řekl, sorry, na tohle nemáš práva, protože tam byla použita herní hudba a ono by to bylo jako, E. Eh? já chci udělat reklamu vaší hře tím, že ji zahraju, řeknu, že je super, nebo ji budu dělat recenzi, kritiku, cokoliv a nemůžu jí tu, to video vydat, protože tam hrála herní hudba, která je součástí té hry, což je vlastně třeba součástí té herní kritiky i herní, nejen herní stránka, ale i ta třeba nazvučení, že jo, zvuková kulisa a tak dále. Takže to, kdyby tam najednou být nemohlo, tak to by nedávalo smysl, takže většinou kvůli tomu právě herní hudba se lze, se dá použít. Nicméně vždycky je dobrý, pokud ty přikládáte k nějakému videu, nebo k něčemu jinému, než jaký hry to je. Pokud ji prostě použijete, tak ji uvést, aspoň v popisku videa, někde na viditelný místě, z čeho to je, kde to je, abyste třeba neměli nějaký sekundární problém, že se tak někdy může stát. Uděláte do Army tři skiny ze světové války? Ne, neuděláme, protože nejsme modeláři. Přesně tak. My děláme dost jiných věcí, sorry. Máme dost jiných věcí na práci. Tak a já se teďka už teda pustím Open 28D ať začneme hrát se celým 13 minutovým spožděním, což je ještě dobrý, řekl bych.